Kamo, však to je master, chápeš? Já jsem mastra rozmrdal do píče. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Enjoy the video. Let's go. Loot subscription, dáme. Jdem na to. Let's go, let's go, let's go. Training dummy, ne, to nepotřebuju. Let's go chat. Top 3, musím být top 3. Pants. True damage Yasuo. Okay, uncontested. Dobrý. Je to gachi boys, je to gachi. Budeme to dělat asi jo. Top 3, to musí jít. Rudy mi jasně oboje gigačet zase, pro jednou. Let's go for it. Kibus, ne. Edgelord ještě k tomu. Já na ní nechci dávat ten. Já na ní nechci zatím dávat item. Já věřím, že dostanou lepší totiž. Já na něj dám asi tu kapku. A uvidíme. Ať má ten bonus aspoň.
Rukavičku. Oh. Někam už tak bolí ušička. Let's go, let's go, let's go, let's go. Je to uncontested. We will hit it. Lidi si na chvilku pauzu a můžeš mi radit, vole. Natykali tato. Teďka už jdu po druhé. To je blbost, to nemůže jít po druhé, ne? Toho tam je hrozně moc. Jo, takhle. Chápu. Come on, Yasuo. You got it, I know you got it. Come on. Come on. 30 goldů. Vajtky kače. Padesát goldů. Come on. True damage, Edge Lord. Oh my god. Jak se rebel, když jsem s tím vyhrál. Čum. Teď tam bude Yasuo. Augment.
Not today. Told you. Like this. Tu perfona zatím nechám teda. Blade go, kdo? Blade... Teď nevím. Ty superfani jsou teďka strašně dobrý. Ty musím nechat teďka. Než hitnu toho Yasua 3. Pojď Kale, Kale! Nice! Sentinel, dokud ho tam mám ten Sentinel, tak ne. To dám rezisty. Rezisty pro to. Spad? Last item. Pro Yasua. Teď můžu dát pryč superfany. Ne. Infinita. So. Počkat. Já si počkám na level. Proto je to lepší. Počkám si na level. Proto je to lepší, počkám si na level. A pak to swapnu. Teď tam půjde na někoho jinýho. A nebo teoreticky na Akali. Akali. Potom BT a nejlépe hoč. Eka nebudu prodávat. Eko zůstane. Já
Já jsem v pohodě teďka. Teď budu chvíli chillovat. Na level. Na level. A pak hitnu Akali. Hitnu Akali, tak je over. Já vím, proto si ale nechávám, víš? Prozatím mě. Možná pojedu toho, víš? Možná pojedu... toho, jak se jmenuje? A toho Kripla. Prostě. Kripla. Si mi zaudělám. Ne, Viega. Viega ještě. Můžu do toho jet. Tady to prohraju už. A i kdybych placenul itemy, tak to prohraju. Si myslím. Leda, že by můj Yasuo šel instantně dozadu na tu Jinxku. Když půjde dozadu na Jinxku, tak jsem vyhrál. OK, Yasuo. OK, Yasuo. Ne. Kdyby šel na tu na Jinxku, tak jsem vyhrál. Ty vole, on tam zrovna má Amuna, vole, s Hulstendrem. Jo píče. Positioning div. Positioning div. Ne. Pičo, tady ten borec. Akali, come home. Prosím. Akali, oh. Oh, tohle je huge. Tohle jo, tohle je huge. Tohle je huge. Ne, ty jsi skurvená piča vymrdaná, vole, spíčená, vole, děvko, vole, smrdadlavá, vole, skurvená. Na co to potřebuješ? Na co?
jsi to vzal jenom kvůli tomu čempovi. OK, Yasuo. Yasuo? Hej, uč? Ten Yasuo, jak tam one-shotlo toho Ezreala. Hej, uč? Ještě Akali. Akali se napoje do piče, ty půjdeš do piče. Akali jak Viana, no. Ne, špatný fokus, Yasuo. To byl špatný fokus od Yasua. On to měl vzadu, tady by mohl to bot. Piče. Akali. Já přemýšlím, jestli mám mít. Six true damage, anebo jestli má mít 7 edgelordů. Proto jsem ho neprodal. Já mám ready 7 edgelordů, teoreticky. Akali, come home. Akali doesn't coming home. Já si ho potřebuji, aby si šel dozadu na tu Jinxku. Teď. Ano, ano, ano. To je ono, vole. To je ono. To je ono, Yasuo. To je ono. Blue buff. Blue buff. Is this war where I will do that? Spíš ne. Právě že mají ostatní Akali, no, proto se nechci asi vzdát vole těch edgelordů, já přemýšlím bych šel o 7 edgelordů, no. Já bych proto musel udělat, bych musel dropnout Rudimidže, že? A ne Pentakilly. OK, huge, huge. Já jsem šel na toho správnýho, huge.
Nemám, no. A já bych musel dropnout pentakily. Kvůli tomu asi. A nebo dva true damage. Bych musel dropnout. Bych potřeboval mít tady toho kreténa už. Yasuo, you know what is your job. Skoč na toho trapného Ezreala vzadu. Teď. Bum! Huge. Ale je to v piči. Můžu mít. Akali Qiyana, 6 true damage. Já dropnu Edgelordy. Samo Qiyana. Qiyana. Luciano dropnu. Ten tam nemá co dělat. Ten je item holder. Ne! Nikdo nechce Qiyanu. Kámo, já to mrdám, vy jste vymrdaní kreténi, skurbení, vychcaní, vole, vypičení, vole. To není možný, vole. No kdybych šel Edgelordy, tak dropnu Senu. Na co ho potřebuje ten pičus? Který to byl kretén, vole? Akali. On mi prostě sebral, vole, to, já bych měl win, teďka, já už bych měl 6 true damage. Kdyby to nesebral ten kreten. Teďka dostanu přes píču. To je fakt super, no. Dík ty skurvený buzerante, pičo. Je to k ničemu. Je to k ničemu, Gredio. Edgelord je takovej na hovno krom tomu. Oh my god. Já potřebuji druhýho počkat. Like this. Like this. One shot you. Nice. Ah. A teď pojď sem. Teď mi spadne špatula. Bra. Nepotřebuju moc, on je v pohodě, on vydrží. No, tak tady jsem píči. Leda, že snipne toho Ezreala.
nesnipne. GG. Prosím čtvrtej. Prosím čtvrtej. Prosím. Neskouším, že vydržím na level 9, ale... Třetí! Jebe ti! Jebe Kámo, kdybych ten fight vyhrál, tak jsem druhý. Nemusíš. Nemusíš. Já to chci dokázat, chápeš? Ty vole, top 4 musím dát, vole. Dostal z DS Country, první byl, co si jel, what the fuck, tak to vůbec, vůbec, na to zapomeň. Yes, Miss Fortune Country, no, jsem střídal. I can. Čup, dejme to dia, ať už můžu jít na palbord. Let's do it. Let's do it. Top 4 stačí. Top 4, boys. Top 4 a jsme tam, vole. A mám dia. Back to back, každou sezónu. Back to big demon v TFT. Back to back, ty vole. Kam dopadl? Let's go, back to back. Back to back the champion in TFT. Oh my god. Tohle je huge, actually. Že bych to završil jazz hrou? Huh? Že bych to završil nějakou tichou jazz hrou?
jsem dojebal. Jak krabici savenou a padnou goldy. Nope. People diamond, what the fuck? To tam je? Hey buddy! Hele, pojďme to završit jezrou. Normálně to završím jezrou. Let's go. Let's do it, boys. Let's do it. Nemám tušení, Gredio. Tohle je huge. Můžu přijít všechny itemy? Ne. Aj. What the fuck? Jako může, tak jsem to asi nevěděl, co myslíš. Já jsem myslel, že myslíš jako úplně všechno. Ale itemy jako klidně přijde. To vážně prohraju. To neprohraju, ne. Jebe. Nevěřím. No. Jako reálně? Can you die? Tam jsou fakt všechny itemy, WTF. Mě zalehlo ucho, kámo. To je mírně nechutné. Jeden fast level 7. A pak dál. Wait, proč ten Gragas útočí do mojí misky? Můžeš nechat tu sexy kočku, prosím? Proč se všichni otočili na tu misku?
For sure. I win it. For sure. I win it. This is no way. Dobrý. Co ugin co? Ginco nebo packu? Ne, ne, nechceš to. Ty víš, že to nechceš. Dobrý, mám ginco. Nevím, jestli to, že to nevadí, vole, ty si tady nebal tolik, vole. Pega smoke. Lule W. Završíme to Fortunu. Já to cítím. Eren Jaeger. Můj win streak je právě v píči. Bych řekl. Protože ten píčus se otočí dozadu. Neotočí. Ale stejně, to nevyhraju. Je hrozně strong, vole. Tohle je hrozně strong. Gnar early game. Eren Jaeger. To je větečný teď. Tohle je stronger. Zatím. Tyhle itemy nejsou vůbec dobré, co mi napadaly by the way, jenom tak jako pro zajímavost. Blue buff. What? Jazz baby teďka půjde. Určitě. Let's go. Pojď. Blue buff. Teda jazz.
Idealizum ne. Ne. Extension je OK. Kakiolik. WTF. A můžeš tam dát něco, no, z těch z anime. Nějaký věci. Z Dragon Ballu. Tokyo Ghoula. Z toho z... Soul Leveling tam nebude, ale... Jujutsu Kaisen. No Maše. Skoro. Tuda. Prozatím. Tak to není ani z jednoho anime, co znám, Gridio. Brbe, OK. Já to mezi tím vyhraju.
že mě kopíruje ten kretén. Kamo, tak kde je ta porčenka? Reálně mi chybí jedna. Respektive headlinera mi chybí. A jsem in. Yes. To loknu a další to tam je. Let's go. Píče, jsem se polil chat. Tangujte mi. Let's go. Good, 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 good. Echo 2 prostě ještě. Echo 2. A all good, a už jenom tangujte mi. Možná poslední item na barda ještě.
Čurák mě kontestil a já jsem hitl. Stejně. Jereďo. Čo má toho debilnta, vole? V životě nehitneš toho barda. Jenom tak by the way. Protože jsou všichni bardy jsou out of pool. Just saying, bro. Good luck. Doufám. Měl bych si vystačit do top 4. Tady s tímhle bordem. Anti-heal nemám. Top. Nehitneš, kámo. Všichni jsou out of pool. Bohužel, bracho. Skončil jsi. Jak umřeš, tak si je všechny vezmu a udělám si trojkovýho barda. Blbečku. Finishnem ten diamond jako za starých časů. Just misfortune. Bohužel, kámo. Copak, ty jsi to ještě nehitnul? Ježišinku, to je škoda, co? To je smůla. Ježiš, kotky. No jo. Mě je tě tak líto. Debílku. Tady tomu budu držet Rivenu, protože nechci ať hitne Rivenu. Děj se, on to hodí taky. Ten kreten. To hraje, já půjdu spát. Já to taky vypnu po hře. Já to finishnu Jazz Miss Fortune. Ajaj. Tohle už nevím. Tohle je par prezil. Tohle nevím, kámo. Tohle je problém. Purple Ezreal je moc. Jop. Purple Ezreal is too much. Top 5, nice. Tank item. Warmog. Warmog nebo přesně tohle, co jsi vzal. Blbeček. Ježiš, ty jsi to ještě nehitnul? To je smůla. Ježiš, šinku. Já si počkám, až umřeš, neboj. Tohle jsem chtěl.
Až umře, tak to roll downu. Už umřel. Jo, top 4, máme dia, máme dia. We are back to back Diamond Champions. A ještě hitnu Niko 3. Sleduj. Sleduj tu Niko 3. Yes, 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 yes. Tady tohle stejně nepojebu. Tady ten je moc huge, tady ten Hardstealer. Ale top 2 by to mohlo být. Tady ten purple, to nedám. To neporazím, ani kdybych chtěl. A top 3 bych chtěl mít zaručené. Snad. Bych potřeboval nějaké oddělit, ale kvůli tomu KDA mě vždycky pojebe, no, bohužel. Protože prostě... Já právě chci ten, jako vydrží díl než ten Kennen, víš? Proto je tam, kde je. Já potřebuji, že vydrží deal než to, než ten Kennen. Ten jako, proto je tam, kde je. Okay, tichý ještě ten, Lucian, kurva. Tohle prostě neporazím, ani kdybych chtěl. On má tolik itemů a hlavně ten Ezreal mi one-shotne všechno. Kvůli tomu, že já to mám prostě KDA, že jo. Leda, že bych to pojebal trošku a udělal kokotinu, ale nevím, jestli to mám udělat. A já to za tím přemýšlím.
mi dává takový DA? 9 max HP, to není zase tak moc. Já to zkusím udělat. TG, 100% TG. Tak nic. Tak asi... Guardbreaker? Jo. Tak... Mně napadá, že bych tu Liliu s Keridem dal tady do boku. Tím pádem, tady ty dva kartény. Udělám tohle. Tím pádem by teoreticky se měl vysrat ten Ezreal na mě. Možná jsem to trounul pravně. Možná jsem trounul. Top 2. Pojďme top 1 do toho dia, když už. Pojďme. Rip není, tenhle není. Já doufám, že ten Ezreal půjde tady. Pojďme. Ezreal doprava, ano. Ne na mě, a vyhrál jsem. Když dá dvě ulty tady doprava, tak jsem v pohodě. Ale to asi nebude, to je asi v píči. Jop, GG. To si nepomůžu, tady tím. Okej. Ty pičo, on rolne takovéhle itemy, děláš si piču, ty retardovaná kretenská pičo. Tak ty seš normálně dement. Bro. Co to rolnul, kámo? Měl no. Where we push past our limits! You're not killing you now! For us, the Hunter! Are you finished? Back to back, dear champion, Borzi. Back to back, dear champion. Back to back, Borzi. Back to back. Better things
twice.